Ten však zůstává neoblomný. Už se hraje Moravčík. Dubovský zatím se dokáže prosadit proti Sabaovi. Vrabec. Skuhravý. Dobře to myslel na Němečka. Belodedič. A to byl faul, za který dostává Petr Vrabec červenou kartu. Je to tak. No, má prazvláštní metr rozhodčí Nielsen, i když popravdě řečeno ze strany Petra Vrabce to faul byl. Když tu kartu už na svém kontě měl, tak bychom se teď neměli až zase tak příliš divit, ale vyloučit v krátkém časovém úseku za sebou dva hráče na jejich domácím hřišti to nebývá ve fotbalovém světě zvykem. Slyšíte logickou reakci publika a naši budou dohrávat o 9. Přiznám se, že v důležitém mezistátním utkání jsem takovouto situaci v posledních letech nezažil. Petr Vrabec je určitě nesmírně smutný, ale věřme, že jeho zbývajících 9 spoluhráčů na hrací ploše udělá maximum pro to, aby udrželi ten nadějný výsledek až do konce. Teď nám nezbývá nic jiného, než se opravdu zakopat před vlastním pokutovým územím. Belodedič, který před chviličkou gestem hnal všechny své spoluhráče do pokutového území před branku Petra Kouby. Hadži. A to je lahůdka pro našeho brankáře. A my budeme, je to logické a zákonité střídat na hrací plochu. By měl přijít Miloš Glonek, už se ho tam zahlédli, utkání nabírá nebezpečně nervózní obrátky. A jeden z našich reprezentantů je mezi tím ošetřován na hrací ploše. Miloš Glonek se stále rozcvičuje u postranní čáry. Já se tak rozlížím, kdo je tím mužem, který leží na hrací ploše. Asi Radek Látal. I Rumuni budou střídat, také trenér Kornel Dinu. Sází všechno na jednu kartu v závěru utkání, pošle pravděpodobně nějaké útočníka na hrací plochu. Ano, je to Radek Látal, vidíte, už se sice stěžka, ale zvedá a tady je Kornel Dinu s jednou ze svých oveček, kterou pošle na hrací plochu. Tak Radek Látal už je na nohou, to je optimistické konstatování. No a Rumuni stahují ze hry stopera Prodana, mladíčka, a posílají útočníka Hangána na košický trávník. Už jsme ho předtím sledovali, když se rozcvičoval, je mu 23 let, hraje za Dynamo Bukurešť. Dnes nastupuje v reprezentaci po 12. Rumuni nám alespoň znovu gentlemansky vrátili míč a naše střídání se zatím oddaluje. Takže ten závěr bude určitě ještě hodně nervózní, dramatický a napínavý. To je střídající Prodan, který už se občerstvuje po svém debutu v reprezentačním dresu. No a naši si vyzkoušejí snad poprvé v posledních letech určitě hru v 9 v reprezentaci. Popesku. Ano, tam vidíte nejvíce vysunuté hráče z Kuravela a Moravčíka vlastně v půlce vlastní poloviny, Radučoju, Suchopárek. Zatím mu to všechno vychází. Výborně to provedl Němeček, Moravčík a Popesku, ale tam bude první lung. Moravčík sebral míč Lungovi, ale podle signalizace pomezního rozhodčího to už bylo za brankovou čarou.
Munteanu, Radučoju, faulovaný Látelem. Naši by si měli asi dát na podobné zákroky tak trochu pozor a já se obávám, že ne, tak tentokrát to bude žlutá karta pro Radučoja, tak Šima Nilsena se vyklubal dokonalý Karbaník. Karty rozdává na všechny strany, ale bohužel ty červené jenom směrem k našim hráčům a hřiště opustí Pavel Kuka a nahradí jej Miloš Golonek. Ano, nemůžeme dělat nic jiného, než maximálně, pokud to jde, posílit obrané řady. Pokud chceme samozřejmě dovést toto nesmírně těžké utkání do vítězného konce. Takže máme na hřišti momentálně 3 stopery, další 2 obránce, ale před nimi už jenom Němečka, Skuhravého a Moravčíka. A Vašek Němeček je to, který sprintuje kupředu. Brankář Lung se pravděpodobně dotkl míče před pokutovým územím, což správně reklamoval Václav Němeček. A naši budou mít obrovskou šanci velice nebezpečně ohrozit rumunskou branku. A další žlutá karta pro Lunga. Trochu se z toho stává karetní fraška. Kornel Dinu se svým asistentem Jorkuleskem. A tam je Petr Dubovský, Luboš Moravčík a Radek Látal. Je to naprosto ideální střelecká pozice pro volný přímý kop. Přesně ve středu pokutového území. Petr Dubovský vezme na sebe tu velkou zodpovědnost. Zdá se mu pravděpodobně rumunská zeď být příliš blízko, ale nakonec to byl Tomáš Skuhravý, to je škoda, to není fotbalista, který by proměňoval trestné kopy, ale Petr Dubovský to provedl 100%. Dává svůj druhý gol v tomto utkání, vedeme 4-2 a já si troufám tvrdit, že už jsme jenom krůček od vítězství. Ta radost je na místě, obrovská, pochopitelná. V 9 jsme dokázali dát Rumunům gól. Snad 7 minut před koncem v 83. minutě, když se určitě bude nastavovat, dává Petr Dubovský svůj druhý gól a vedeme 4-2. Podívejte se na to ještě jednou. Dubovského levačka po odraženém míči našla přesně odkrytý roh Lungovy branky. Tak to je fotbalová paráda. Rumuni se samozřejmě nevzdávají, ještě mají několik minutek na to, aby skorigovali výsledek a hlavně mají převahu 2 hráčů v poli. Zatímco vy sledujete nádhernou střelu Petra Dubovského, tak se hra samozřejmě přejela před naše pokutové území. A co pak se bude dít? Budeme rozehrávat. Netřeba komentáře k obecenstvu. Moravčík, to je fotbalista, který dokáže podržet míč. Dubovský. Troufám si tvrdit, že dnes 100% vstoupil na mezinárodní fotbalovou scénu Petr Dubovský. Sabau. Ještě není dobojováno, musíme to vydržet až do konce. Dubovský, Němeček. Určitě podrží míč. Moravčík. Faulovaný Sabauem. Necelých 5 minut do konce utkání.
obecenstvo dokonale vyplňuje mezeru za ty dva vyloučené absentující fotbalisty. Hangánu a poprvé ve výborné defenzivní akci Miloš Golonek. Sabau, Radučoju, Hadži. Výborně Luboš Moravčík. Ale odzbrojil ho nový muž Panduru. Hraje se dál Belodedič, Lupescu. Také on už se vysunul téměř na hrot. Pozor na Radučoja. Dobře, Honza Suchopárek. Tady vidíte nespokojeného Mariuse Lakatuše, kterému se letos nedařilo ani v dresu Realu Oviedo. Před utkáním jsem se optal, kolik má letošní sezóně na svém kontě gólu, tak říkal, že si to ani nepamatuje, ale že pravděpodobně 3. Panduru, Hadži, Lupescu, Belodedič, Popescu, hokejový zámek Rumunů, hokejová přesilovka, Sabau, tam bude Kouba, ne, ještě Skůravý, ano. Tři minuty do konce 90. poslední minuty, přes kterou se asi dostaneme a přehoupneme, protože bylo několik prostojů ve hře. Ale Rumuni se proti naší zuštěné obraně zatím nedokáží prosadit. Oslabení jsme jim nepovolili dosud vůbec nic. Popescu, Hadži. Látal v pohodě, ještě byl remplován ze zadu Dumitreskem. Naši mají hlavně psychicky navrh. Vedou o 2 branky a už tuší podvědomě, že jim vítězství neuteče. Munteanu. Popescu. Radučoju, ten už nám dal jeden gól dnes. Sabau. Lupescu, Sabau, výborně Petr Kouba. A košické obecenstvo skanduje, nech žije Kouba. Stále se ale ještě hraje tato nesmírně dramatická fotbalová bitva, která nepostrádala vůbec nic. Z abecedy této krásné kolektivní hry bohužel ani vyloučení, ale i přesto se zdá, že ji dovedeme do zdárného konce, který je optimističtější, než většina odborníků i fanoušků čekala. Belodedič, Popescu, Hadži. Výborně Kouba zlikvidoval naprosto čistou 100% golovou šanci Hangána. Takže máme i ten potřebný kousek štěstí a troufám si tvrdit, že dnešní utkání dovedeme do vítězného konce zaslouženě. Předvedli jsme suverénně nejlepší výkon ve 4. kvalifikační skupině a pokud si zavzpomínáte se mnou, tak musíme hodně zašátrat v paměti, kdy jsme naposledy naši reprezentaci viděli tak dobře hrát. Ano, vidíte, Luboš Moravčík už upozorňuje Kima Nielsena, že běží v tuto chvíli 89. minuta a že už by měl velice pozorně sledovat hodinky a chystat se k závěrečnému hvizdu. Munteanu, Hadži. Teď je to vyloženě házenkářský styl s obou stran.
Panduru, Sabau, znovu Panduru, Dubovský. A vidíte, že si i letos dovolí, jak mu narostlo sebevědomí v průběhu utkání. Rumuni budou vazovat po té, co zledotíral Panduru na Jana Suchopárka Belodedič. Munteanu, Hadži. Podle mých hodinek se už hraje přes čas. Kuhravý. Hadži. Rumuni se nevzdávají, také jejich výkon je sympatický, přestože prohrávají o 2 branky. Panduru, Lupescu, Popescu, Hadži, ale Rumuni si nevědí s naší zabetonovou obranou rady. Panduru, asi z dálky to zkusí. Rozhodčí Kim Nielsen v druhé polovině utkání vytvořil vlastně nevídaný prostor Rumunů tím, že vyloučil 2 naše hráče, ale naopak my jsme dokázali ještě potvrdit své vedení o 9. Kuhravý. Už toho vepředu určitě mnoho nenahrajeme. Lupescu. Hangánu narážečka. To snad je neuvěřitelné, co předvádí Petr Kouba v tomto utkání a my se ženeme díky Radku Látalovi do protiútoku. Petr Dubovský číhá volný. Radek Látal. Škoda, že neprošla ta přihrávka na Petra Dubovského. A znovu budeme mít výhodu volného přímého kopu, takže rozhodčí Kim Nielsen už nastavuje 2 minuty a my stále vedeme nad Rumunskem 4-2. Obecenstvo je správně náročné a fotbalově nenasytné, přeje si ještě jeden v Lungově síti. Tak to by bylo opravdu divoké skóre, i tak je to nevídaný výsledek 4-2. A slyšíte, komu napovídá obecenstvo? A vidíte, je to tady! Petr Dubovský dává 3. branku svého utkání a je definitivně ovšem rozhodnuto. V 92. minutě Dubovský 5-2. Tak to je fantastická tečka za tímto zápasem. Petr Dubovský, současný i minulý král našich ligových střelců, dnes překročil svůj vlastní stín na mezinárodní scéně a odnesla to neuvěřitelně kvalitní rumunská reprezentace. Takže fotbalové gala představení v Košicích se nachýlilo ke svému konci. Vedeme nad Rumunskem, přestože hrajeme o 9, o 3 branky. To nečekal ani ten největší optimista. Troufám si tvrdit, že jsme Rumuny i v dost dlouhých fázích dnešního utkání přehráli a vyhráváme naprosto zaslouženě. Trošku nás vyvedl z míry, alespoň na chviličku, muž v černém Kim Nielsen, ale nenechali jsme se jeho verdikty otrávit. Naopak jsme v 9 dali 2 branky a Radek Látal může vést další. No, co scházelo. Takže exibice 9členné reprezentace České a Slovenské republiky v závěru tohoto utkání. A Petr Dubovský mimo záběr kamery děkoval potleskem ochozům. Ty dnes přispěli nebývalou měrou k vítězství našeho týmu. Takže stále ještě budeme žít ve hře o Spojené státy. Samozřejmě máme před sebou ještě 4 vesměs velice těžké zápasy, především ty v Belgii a Walesu, ale ani na Fajerských ostrovech to nebude procházka a stále ještě můžeme zamíchat kartami o postup na světový šampionát.
Kim Nielsen se znovu díval na hodinky. Je pravda, že těch prodlev ve hře bylo opravdu velmi hodně. Ale myslím si, že za tohoto stavu nemá smysl už prodlužovat zbytečně utkání. A v tuto chvíli ukončuje Kim Nielsen kvalifikační utkání, které jsme sehráli na jedničku v Košicích. Porazili jsme Rumunsko 5-2 a protože jsme